Natáčet video. Už jsem si tady udělala jeden ten proužek, teďka jdu na druhý. Asi víte, co už budu dělat. Budu dělat draky. A v tomto kanálu budu dělat všechno. Doufám, že dosáhneme těch 20, nebo aspoň... no prostě, aby jsme měli hodně odběratelů. Takže dejte tu určitě like a odběr, i zvoneček, klidně. A budu moc ráda, kdybychom dosáhli třeba novým aspoň 30 odběratelů, byla bych nejvíce ráda. A teda tady mám už jeden proužek a teďka jdu udělat druhý. Ten se dělá tak, že prostě uděláte si prostě nějakou velikost. Jo, prostě jakoukoliv velikost, já vám to pak ukážu, až to jakoby tu velikost udělám. Už to mám, udělala jsem si to teda podle pravítka, protože aby to bylo rovný. Musíte to mít rovný, když to nebudete mít, no já to taky moc nemám rovný. Když to nebudete mít rovný, tak se vám může stát, že prostě musíte tady přilepit ještě tohle. Nebo to klidně můžete odstřihnout, ale já jsem to přilepila. Ale hlavně tenhle ten proužek musí být v pohodě. Nic tam nemusí být. Tohle může být ten zadejšek. Takže to je úplně v pohodě. A teďka to jakoby takhle uděláte. Jo? Takhle. Hned vám to ukážu. Tak dobrá, doufám, že mě jako vidíte. A doufám, že vidíte tenhle ten proužek. Hned to bude samozřejmě jinak. Ale aspoň mám dvě volné ruce. Nevím, jestli to takhle může být, ale to je jedno. A vlastně jakoby takhle přehneme. Ano. Vidíte to, doufám. Tady. Tak, jo. Pardon. Tak trošku, aby to bylo co nejvíc dobrý. Sorry za moji nabíječku tam. Tady, tady. A... jak mi do komentářů můžete napsat, jak se máte. No a tady nám samozřejmě takový jídle zbyl, ale to buď můžeme odstřihnout, nebo to můžeme přilepit. A asi já bych to radši odstřihla. Vím, že tam to, že to každý bude jiný, ale já to asi fakt odstřihnu. Tenhle je ten malinký kousíček. Hned se vám ozvu, až budu tady nůžky. Tak, už jsem... a mám už nůžky, teďka to už jenom odstříhávám. Tak, takhle to musíte mít, aby to bylo jakoby přesně. No. No tak a teďka stačí jenom tenhle ten otevřít a nalepit ho, pak se vám ozvu. Tak, už jsem si to přilepila tímhletím lepidlem. A mám teda takhle dvě tyhle ty. A samozřejmě, jedna je tlustější a jedna je taková. Asi si říkáte proč. Protože tohle bude hlava. Tohle bude hlava a tohle bude pusa. Ale další věc. Já nemám právě tu představu, jak to mám udělat. A to nevadí. Ale asi teďka ten malý proužek, nebo asi ten větší, protože ten na něj začneme, tak ten si ohnete tak, aby tyhle ty dva byly úplně k sobě, aby byly stejný. Pak tady musíte udělat takový roh, vidíte to, takovýhle růžek, no, asi to je malinký, že jo, ale to vůbec nevadí. A to je jakoby takhle hlava, vidíte. No, ale my nebudeme tady nic kreslit. My si dojdeme pro další papíry a to jsou tady. Takže zatím to. Doufám, že bude stačit jeden. Nevím, jestli bude úplně stačit, ale to nevadí. A teďka máme tady tenhle ten velký, tak si to nějak obkreslím. Samozřejmě. Jo, musím to přehnout.
Takže když tak se vemu ještě jeden. A zase stejně, aby ty dva rohy byly takhle, jo, tak a tak, aby prostě to. Tak. Možná, že tohle video bude dlouhý, ale to samozřejmě nevadí. Ale možná tu budou nějak, no tak, to je jedno. A tady máme tenhle sem už a teďka už jenom zbývá, to jen prostě, já se vám pak pozvu.